Budovali jsme slavný Moravský val. Samozřejmě to bylo víceméně pro legraci, protože ty Sověti, jo, s této 34-kama to přehrý, a to ne. No a ještě shodou okolností, ty naši slavní velitelé toho lágru byli tak blbí, že tam nechali dřevěnej most. No, a teďka samozřejmě už věděli, že ta fronta jde, jo, no tak to nestačili ten most likvidovat, no tak ty Rusáci prostě po tom mostě přejeli jako nic.